Jako moderátora vám mého hosta představovat vůbec nemusím. Pokud někdy posloucháte pořad Noční mikroforum nebo máte rádi rozhlasové hry či audioknihy, tak je vám jeho hlas dobře známý. A v poslední době si ho evidentně zamilovali i filmoví a televizní režiséři. Tedy nejen jeho krásný hlas, ale i jeho celého. Přiznám se, že i já ho mám celého ráda a tím pádem se těším na dnešní povídání. A budu doufat, že i vy se o něm dozvíte něco nového. Mým hostem je herec a moderátor Vasil Fridrich. A já tě tady vítám, ahoj. Dobré dopoledne, děkuji za pozvání. Jsem moc ráda, že jsi přišel a chtěla jsem se zeptat, jak se vlastně cítíš na té druhé straně, protože naši posluchači, dvojky, tě znají samozřejmě jako moderátora Nočního mikrofora. Je to zvláštní, je to lepší, protože nemám tu přípravu před sebou, kterou máš ty. A můžu jenom poslouchat to, co se budeš ty ptát a budu ti na to odpovídat, takže je to vlastně velice komfortní pozice. No, ale jaký máš vlastně pocit takový, řekla bych, v noci si myslím, že máš pocit klidnější, ne? Nebo je to, jaký to vlastně v tom rádiu vypadá? Já jsem klidný celý den v podstatě, takže i teď. To se, ano. Já mám klidná rána, poledne i večery v noci, ale samozřejmě ten provoz tady je úplně jiný a ta noc je kouzelná tím, že tady vlastně vůbec nikdo není. Tady je jenom moderátor a noční technik, který tady je. Občas někdo stříhá ještě nějaké pořady tady na dvojce, ale na tom patře vůbec nikdo není. Takže je tady ticho a klid a to samo si říká, myslím, o rytmu z toho pořadu, že je takový klidnější, volnější a není tak uspěchaný. I když můj tatínek říká, vždycky bylo to pěkné, ale zpomal trochu. Nebuď tak rychlý. Ajajajaj, tak no. To máme možná společného tatínka. To jsme prozradili něco, co jsme nechtěli, ale už stejné, je to venku. Stejné připomínky, ale i tví hosté jsou tedy sklidnění, že nikam nespěchají, už vlastně ten den končí, už si tady s tebou mohou povídat třeba do 1 hodiny do noci. Já si jim to snažím takhle vysvětlit, že to je pro ně velice výhodný, že už nikam nespěchají. Pokud teda přijdou, stalo se mně nedávno, že mě nepřišel host, tak to pak samozřejmě není úplně prima. Zapomněl? Nezapomněl, byla nějaká událost velká v divadle, nějaká herečka se tam zranila a on se to snažil zachránit a na základě toho nedorazil, tak to pak vlastně nebylo úplně ve velkém klidu co ani pro mě. Děje? Pouští se repríza. Mm-hmm. Naštěstí tady samozřejmě v rozhlase všechno nachystané tak, aby se nestala žádná nehoda, aby nebylo ticho v éteru. Mm-hmm. Takže se pustila repríza, ale myslím, že jo, že to pro ně taky znamená to tež, že přichází vlastně večer v noci a že už je nic dalšího nečeká, jenom povídání se mnou a pak domů do kanafasu. Jak si ty hosty vybíráš? Vybíráš si je sám nebo předpokládám, že máš dramaturga stejně jako já? Ne, sám. Vybírám si je tak, že když mě někdo někde zaujme, tak mám takovou záložku v telefonu a tam si ťuknu jeho stránky třeba nebo jeho jméno, nějaký odkaz. A pak, když si sestavu ten program na další měsíc, který není tak pekelný, protože vysíláme jednou za 14 dní, takže vysílám dvakrát, maximálně třikrát měsíčně, tak si ty lidi vyberu, oslovím je a oni většinou mě nedají košem, což je velký potěšení pro mě. A jaká témata tě teda zajímají? Nacházíš je teda v časopisech nebo někde v rádiu? V rozhlase třeba nebo někde v médiích. V jakýchkoliv dost často bývají zajímaví lidi na konci událostí komentářů v České televizi. Mm. Tam bývají většinou takové jako věci nepolitické z kultury, z umění, z věcí, které mě zajímají, takže odtamtud čerpám taky často ty lidi, které pak oslovím. A zajímá mě všecko. No. Zajímá mě vlastně nejvíc, dělal jsem si nějakou takovou ne úplně přesnou statistiku, ale nejvíc jsem měl architektů a fotografů a výtvarníků, lidí vlastně z vizuálního umění, kteří moc nejsou zvyklí vyjadřovat se slovem, a o to zajímavější pak ta debata s nimi je. A co je ti vzdálené určitě? Herci třeba. Určitě. Vzpomeneš si na svého úplně prvního hosta? Prvního hosta jsem měl Arnošta Goldflama, protože jsem si říkal, že potřebuji nějakého milého kamaráda, který hodně vypráví. A to Arnošt samozřejmě splňoval tuhle tu úlohu naprosto bez zbytku a dokonale. A když jsme skončili, tak jsme šli ven a on říká, ty jsi byl trošku nervéz, že dneska? nedal to na sobě znát během vysílání a řekl mi to až potom, no, ale byl skvělej. A položil ale si za celou tu hodinku asi tak dvě otázky, ne? Nebo myslím, že jenom jsem ho přivítal, on pak hovořil celou dobu. Máme teda 4 písničky, takže v těch nemluvil, páč to bylo zbytečný, ale jinak teda byl báječný. No. A pak jsem teda měl jednoho z dalších hostů, Honzu Vlasáka, protože jsem si na ty první vysílání dával lidi, se kterými se znám, což jsem později zjistil, že není až tak výhodný. Že lepší mít někoho, koho vůbec neznám a u koho se na ty věci ptám autenticky, že mě zajímají a ne, že je znám a chci s nima seznámit posluchače. Tak jsem si vzal toho Honzu a poslouchal jsem nějaký rozhovor rozhlasový, abych si naposlouchal něco. A tam byl redaktor, myslím, že to bylo na dvojce taky, který říkal otázku a bylo bla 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 bla. A Honza odpověděl, ano, ne.
To bylo tenkrát. A tak krátce. Já jsem se vyděsil, protože jsem ho znal jako z klubu a z divadla, jako mnohomluvného a vyprávějícího, kouzlujícího kolegu. A tady najednou v tom rozhovoru byl tak úsporný, že mě to vyděsilo. A říkal jsem si, no jestli se mu stane to stejný, co já s ním tady budu dělat? To mě ani těch 8 stran přípravy jako nebude stačit na tu hodinu. A naštěstí to bylo skoro stejné jako s tím Arnoštem. Já jsem přišel, přivítal jsem ho, on začal vyprávět a trvalo to celou hodinu. Stále jsme ještě u nočního mikrofora, protože mě to nesmírně zajímá. Já tě ráda poslouchám. A samozřejmě všichni moderátory, když jezdím z divadla, určitě ti to i kolegové říkají, ne? Že to je ten čas v 10:30, že si tě poslouchají, když jedu z divadla domů. Ano, protože to je ideální místo, kde to poslouchat v autě, když se člověk vrací domů z představení, které se třeba nepovedlo, a najednou slyšíte moje vysílání a říkáte si, tak přece jenom ten svět má smysl a je to bezvadný. A taky spoustu kolegů už ti nemůže říct, že nemá čas. Ne? Že to je taková hodina dobrá? No, já je popravdě řečeno, ne, že bych tím pohrdal hereckými kolegy jako na rozhovory, ale říkám si, že vlastně my toho nemáme příliš tolik co říct herci, anebo toho většinu řekneme jako v rámci těch rolí, takže já si herce ani zas tak moc nezvu, nebo jejich naprosté minimum, a když, takže to je v kombinaci s něčím jiným. Teď jsem třeba měl, to bylo skvělý setkání, myslím, že moc milý pro mě, doufám, že i pro ní, Kateřinu Rusínovou, což byla naše spolužečka na DAMU, ona byla o 2 ročníky níž, nicméně studovala souběžně s tím medicínu a v tuto chvíli je to přednostka kliniky paliativní medicíny, první vlastně v České republice. Teď dostali před 2 dny jejich dokument Jednotka intenzivního života, dostali cenu filmové kritiky a to je vlastně o paliativní medicíně a všem tom. A my jsme se viděli po 25 letech, takže navzdory tomu, že to je sice spolužačka z DAMU, tak jsme vlastně mluvili spíš o tom, co dělá v tuto chvíli, a to bylo teda nesmírně zajímavé a potěšitelné. Zvláštní, že k herectví měla úplně něco jiného, i když my si vlastně s těmi doktory dost rozumíme, myslím, že jsme jako mentálně na tom podobně, ale oni jsou chytřejší. Což není takový problém, herců být chytřejší. Ano. Jak ta tvoje příprava vypadá? Posloucháš rozhovory, čteš si, jak vlastně to je, jak to vypadá? Tak ty o tom víš asi mnohem víc, než já můžu v tuhle chvíli říct, ale protože vysíláte mnohem častěji, pro nás to je opravdu potěšení, radost, jednou za 14 dní, to je takové jako milé hobby a s chutí sem zajdeme vždycky na dvojku a odvysíláme v noci tu hodinu vyprávění, povídání. No moment, na dvojku myslíš na rádio dvojku, ne, že jako přijdeš na dvojku vína, jenom že jsi to tak řekl. Tak teď se to profláklo trošku, že zároveň z hosty si dáváme taky dvojku něčeho dobrého. Ne, myslel jsem dvojku, Český rozhlas dvojku jsem myslel. A je to tak, že si naposlouchám standardně všechny rozhovory, které jsou k mání, jsou-li k mání nějaké, a přečtu a z toho si udělám nějaký konstrukt toho, o čem bych jako si rád povídal. Zhusta to dopadne, takže se to pak odchýlí od toho mého původního záměru, což je vlastně ta nejlepší varianta, protože nějak přirozeně a logicky ten dialog plyne a vedeme ho ne kvůli tomu, že já to chci někam dotáhnout, ale protože nás baví si povídat o nějakých tématech. Ale máš ten příběh vymyšlen dopředu? No to mám, nějaký samozřejmě. Od někud někam. No to mám, to a pak mám, se to může prostě... A pak se to může odchýlit. No. Určitě. Co mě tady zaujalo u tebe, že ty si ráčkoval, když jsi byl malý, mladý. Do kolika let si ráčkoval? No dokonce základní školy, protože já jsem samozřejmě byl v logopedické péči, když jsem byl malý, ale protože jsem byl zrozen ne jako pilný systematik, ale jako lempel, tak jsem nebyl schopen cvičit nějak a maminku to trápilo sice, ale nebyli schopní, jako nechtěli mě tlouct kvůli tomu, protože jsme měli liberální výchovu, takže mě teda nechali dobře, tak když chce kluk ráčkovat, tak bude ráčkovat. Jako jediný z rodiny? Jako jediný z rodiny, no. Protože v jiných profesích to ale za stolik nevadí, když to v této, kdyby si říkal noční mikroforum, zkus to říct. Noční mikroforum, Vasil Friedrich. Ještě by si mohl mít sykavky. Ne, to samozřejmě. Já můžu teď... samozřejmě přispět čímkoliv, jakoukoliv vadou. Jo? To já to teď nechci samozřejmě zlepšovat, ale zlehčovat, pardon, ale to samozřejmě lidi ráčkují dodnes třeba někteří, ale je to řešitelné, to je důležité. Je to řešitelné i v tom teenagerovském věku, protože jsem se hlásil na konzervatoř brněnskou, brněnská konzervatoř, a tam mě pan profesor Wagner, respektive mý mámě, říkal, a vy jste si nevšimla, že kluk nám trošku ráčkuje, což pro tu profesi není úplně to nejvýhodnější. A moje maminka s humorem jejím vlastním říkala, tak já jsem si říkala, že když pan prezident Havel ráčkuje a ministr zahraničí Dinsby ráčkují, takže to je vlastně dneska trendy, takže by to nemuselo vadit. Tak on jí řekl, že teda vadí a že buď jako dostanu péči u nich nějakou v nějakém nultém ročníku, anebo mám se přihlásit příští rok. Maminka říkala, je, to je skvělý, tak my zpátky pojedeme zpátky do Uherského Brodu, tam kluk vychodí gymnázium, až pak se teda bude věnovat tomu divadlu. No. A takže jsem měl nějakou motivaci,
chci konečně cvičit a snad jsem to téměř odboural. No úplně jsi to odboural. Mimochodem, když zmiňuješ maminku, maminka je knihovnice. Ano. A proto máš rád knihy a čteš rád knihy, je to tam ten důvod? Nenapadlo mě, že ta vazba je vlastně takhle přímá, ale jo, já když jsem chodil ze školy za mámou, tak to bylo do knihovny, takže já jsem trávil vlastně co by ne úplně malé robě, ale kluk školu povinný, tak jsem trávil v dětském oddělení městské knihovny v Uherském Brodě. Takže ano, možná tam vznikl ten úzký citový vztah. A čteš si pořád i rád sám? Chtěla jsem říct teď zadarmo, protože samozřejmě i to je součást tvé práce, že namlouváš vlastně knihy, audioknihy a i rozhlasové hry a podobně, které samozřejmě i u nás na Dvojce slýcháváme. Mimochodem teď držím v ruce CDčko Tajné životy Marilyn Monroe, které bylo fantastické, teď už není tedy na naší aplikaci, protože tam je vždycky nějakou chvíli, ale Radioservis ho vydal, takže si ho můžeme koupit, což je parádní. A to si načetl sám, čte Vasil Fridrich 5 hodin 48 minut. To je kratičký čas, to je vlastně krátká audiokniha. Pro tebe. No. Standardní má od 8 do 13 a teď se věnuju takovému 1300 stránkovému velkému eposu o stavitelích katedrál od Kena Folletta, Pilíře země. A ta bude mít hrubým odhadem asi 53 hodin a je to jenom zase solo četba, takže bohužel po celou dobu neuslyšíte nic jiného než Fridricha, takže to bude pro opravdu velké fanoušky mého hlasu. Říkám si, že v tomto množství už si to člověk nemůže takzvaně načíst dopředu. To přece ty musíš číst jako rovnou, na první dobrou takzvaně. No, abych se přiznal, je to teda hanebné trošku. Přečetl jsem si jenom prvních 300 stran, abych se seznámil s těma figurama a se světem, který v tom je a s nějakým způsobem psaní, který ten Ken Follett používá pro tuhle tu knihu. Takže normálně to dělám, tak samozřejmě, že přečtu celou knihu, dělám si přípravu na tu knihu. V tomhletom případě u tohoto titulu jsem to teda neudělal, ale zas na druhou stranu to dobrodružství prožívám poprvé spolu s těmi, co to budu poslouchat, takže to je vlastně taky, je to jisté novum pro mě, ale doufám, že to bude plus pro tu knihu. Tebe všichni teď nejvíce, by se dalo říct, zaregistrovali v 90. což je tedy seriál České televize, je to taková miniserie. A teď v neděli zase jsem se koukala, musím říct, že jsi šikovný. O, děkuji. Musím vás tedy pochválit všechny. Nechci se ptát na otázku úplně, jak ty vzpomínáš na 90. léta, protože se to samozřejmě nabízí, ale protože to by bylo asi 13, jestli dobře počítám, tak vzpomínáš určitě úplně na něco jiného, než jako na nějaké zločiny. Když byla revoluce, no jasně, no, tak ty jsou stejně až jako v polovině 90. Jasně, let a to už já jsem byl v Praze na Damu od 94. roku, takže už jsem byl jako v centru dění, nicméně my jsme měli úplně jiný starosti, my jsme museli chodit do divadel, do divadelních klubů a na mejdan. Takže vlastně ta zločinnost, kriminalita obecná nás až tolik moc nezajímala. Ale měli jsme to podobně. Ponětí o těch věcech samozřejmě člověk měl, protože já zas na druhou stranu, abych jako nevypadal jako úplný ignorant, ať už to teda je jakkoliv ve skutečnosti, tak jsem patřil mezi lidi, kteří leta letoucí až do nedávna si denně kupoval noviny. A já to měl rád, když jsem jel do školy nebo kamkoliv ráno, tak jsem si je koupil a i když to bylo po večírku a ta písmenka tam skákala v těch novinách, tak jsem si je přečetl. Takže takové obecné ponětí o tom, co se děje v téhle zemi, minimálně skrz média jsem vždycky měl. Takže úplně neinformovaný jsem nebyl. No, ale z těch příběhů, které se tedy v tom dějí, odehrávají, si pamatuješ koho? Jonáka asi? Určitě? No, jasně. A co ještě si zaregistroval? Nebo koho si naopak vůbec nezaregistroval? Co tě překvapilo? Protože asi Orlické vraždy také jsme všichni zaregistrovali. No. Jonáka, koho ještě ne? Takové ty drobné detaily, které se mě teďka buď připomněly, anebo to bylo něco, co jsem vůbec netušil, že se tam odehrál. Ale oni jsou to věci, které jsou jako mimořádně propojené. Roubal třeba byla taky obrovská kauza, které myslím nešlo úplně ujít. Takže to jsem taky zaznamenal. Ale nevěděl jsem všechny detaily, neznal jsem to do úplných jako podrobností. Tak to samozřejmě pro mě bylo teďka úplný novum. Ty tam tentokrát hraješ majora, což je vlastně člověk, který je nad ním a nad těmi vyšetřovateli, takže samozřejmě. Úplně, no tak samozřejmě, jsi v podstatě pořád v kanceláři. To mě teda ale mrzelo strašně, no, protože já vždycky v kanceláři řeknu, tak tohle jsme udělali, udělejte tohle a kluci jdou a užívají si vlastně to nejzábavnější, nejzajímavější, nejdobrodružnější na tomto vyšetřování. A já jsem tam jenom na telefonu, no, takže... Ale ty si vyšetřovatele hrál několikrát, není to úplně poprvé, jako kdy jsi v kriminálním tedy seriálu. Jak se dá ten kriminalista jako odlišit a pokaždé hrát jinak? Já si říkám, že kriminalista vlastně, nebo vyšetřovatel se vlastně jenom ptá.
A je vážnej. Jo. No, tak takhle bys to jako... Takhle bych to jako řekla, že se vždycky tváří hrozně vážně. A to mě nenapadlo, že bych to takhle jako strukturoval, že je vážnej a ptá se. Já až příště dostanu nabídku, tak řeknu, pokud je vážnej a ptá se, budu to dělat. Adela mi poradila, že tohle je cesta k tomu. No ne, tak uznej. Uznej, když se nad tím zamyslíš. No. Takže vyšetřovatel se prostě že by neměl ptá humor a je vážnej. Žádný. No ne, tak... No protože oni ty věci jsou vážný. Zůsta, když se bavíš o tom, že někdo zabil lidi, tak vlastně tam jako humoru, aby člověk pohledal, že jo? Tam ty legrace moc to není. Jo, ale ptám se, čím to jako herec odlišíš? No on je, já hraju toho člověka, ne tu profesi, což víš taky moc dobře, když hraješ ty sama, takže hraješ především tu paní, slečnu, dívku, jak to lépe přiblížit. A tam má prostě nějakou práci. A já myslím, že to je zajímavé na tom udělat toho člověka, který je v nějakých okolnostech. Že nehrajeme profese, ale hrajeme lidi. Se o to snažíme. Určitě jsou důležité ty okolnosti. Ty si taky, myslím, v show Jana Krause říkal o tom, že mezi natáčením, mezi těmi jednotlivými klapkami byla ukrutná legrace. A protože my milujeme historky ze zákulisí, tak nám prosím tě řekni, čemu jste se pořád smáli. Tak v kolik vysíláme? Ono je teď 11.31, takže ti neřeknu nic, ale věř tomu, že opravdu jsme si tam užili. Byla tam skvělá parta, protože já, moji podřízení, kteří mě museli poslouchat, Ondra Sokol, Martin Finger, Krištof Bartoš, shodou okolností teď jsme všichni v jednom představení v Činoheráku v Macbethovi, kterého zkoušíme i s tvým bratrem. A pak tam byl ještě Bob Mikluš, který s náma sice není v divadle, ale byla to prostě skvělá partička, takže ta legrace tam byla přítomna teď si na žádný úplně konkrétní. No, zážitek nevzpomenu publikovatelný, ale pakli, že bych to měl potvrdit, tak ano, bylo to skvělý natáčení a Petr Bebiak, režisér, je výtečný jednak v tom, že vytváří pocit úplného klidu na place a pak jako má obrovský dar takového mimořádně inteligentního, sarkastického humoru, který já miluju, takže každý jeho příchod na plac po nějaké klapce byl otázkou toho, koho zase urazí. Tak my jsme se třásli vždycky na to, s nadějí, kdo bude jeho příští obětí, tak to bylo skvělé. Když jsem viděla teď poslední díl v neděli, tak si mě zaujal tím, že si tam jmenoval velice rychle asi 15 lidí, které si měl na té nástěnce s těmi fotografiemi. Vy musíte zatknout toho. A řekl si opravdu asi 20 men. Měl jsi nějakou mnemotechnickou pomůcku, nebo co to měl někde napsaný? Nebo ne, jak ty si prostě pamatuješ takhle jména, příjmení jména. Jenom jsi to memoroval, vůbec nic si neměl, že podle fotek třeba, že by si to pamatoval. Ne, to by mě zavedlo, si myslím. Kdybych si udělal nějakou pomůcku, tak ta pomůcka by mě zradila ve chvíli, kdy to potřebuju, si myslím já. Takže lepší se to normálně prostě jenom naučit. No. Jo, to je jednoduchá rada, ano, děkuji. Omlouvám se všem, kterým jsem nepomohl s nějakým fíglem. No, tak jsme se trošku těšili, že se něco dozvíme. No, nic jsme se nedozvěděli. Nevadí. Bavilo tě to vybavení té doby, když jsi přišel na ten plac, viděl jsi tam ty staré telefony, psací stroje, to pro mě strašné oblečení. Fascinovalo tě to, byl jsi sentimentální a řekl si, je, to je krásný, anebo naopak, ježišmarie, už je to obojí, pryč. Obojí, no, to byl, ty pocity byly obého rázu. Za prvý vlastně tě překvapí, že tvoje vlastní mládí je dneska historie už, což je poznání takový vlastně dvojlomný, že si říkáš, to je zvláštní a zároveň je to trýznivý, že už člověk jako nažil nějaký věk, takže už jako jeho vlastní teenagerovský věk už patří někomu opravdu do muzea. A bylo to rozkošné setkání s těma věcma, protože všichni jsme něco z toho měli doma, že jo? Takže jako to připomíná dětství. A zároveň to samozřejmě je komický, že jo. A já třeba ta moje figura, major Pauřík, ten chodí oblékaný poměrně konzervativně navzdory tomu, že se strhla obrovská vlna u mých kamarádů, jestli bych jim nepůjčil ten krásný baloňák s těma vycpanýma ramenama, že by v něm rádi chodili jako v neděli po korze tady na Václaváku, že to je jako moc pěkný. Ale nejsem zdaleka jeden z největších fešáků, jsou tam jako jiní štramáci, kteří nosí jako ty perly té doby a to jsou teda velké kousky. To musím říct, jako a všechny ty svetry se skříženýma golfovýma holema a hodně barevných věcí, barevných sak a bílých ponožek do černých mokasin. Je to, myslím, že to jako nabízí opravdu širokou paletu nádhery a Andrea Králová, kostýmní výtvarnice, která to dělala, myslím říct, že se s náma teda mimořádně bavila, když byly kostýmní zkoušky, že to bylo skvělé. Já už jsem zmínila to, že tedy ty vyšetřovatele hraješ poměrně často. Ještě nedávno si ho hrál vlastně i v filmu, nebo to byl dvoudílný, myslím, Metanol.
Ano, ano. Opět s Martinem Fingrem, takže to vypadá, že už spolu něco máte. No, protože už si zmínil divadlo a všechny vlastně, ještě se dostaneme k ulici, to necháme zatím být, ale teď jsme v Metanolu a tam si hrál skutečného vyšetřovatele. Mm-hmm. To znamená, že ty jsi se s ním i znal. Ano, ano, ano. A vy jste v nějakém přátelském jako spojení. Poměrně. Ano, píšem si na Vánoce, na Nový rok a tak a poslal mě Roman Málek, což je ten ta skutečná mm-hmm. postava, mm-hmm. tak mě poslal i svůj hrníček, kde má vypískované jméno a ten útvar, kde teďka pracuje, takže já mám jako vlastně i Romanův artefakt, mám do něho, si dělám ráno kafe, takže je tak přítomen vlastně každý den skoro v mém životě. Což ale v těch devadesátkách není. Tam jsou skutečné osoby, jenom ty zločinci. Ano, a jenom někteří. Nejsou úplně všichni, jako nejsou všechno jména stejná. A vy jste vlastně inspirovaný trochu. Mm-hmm. Je v tom rozdíl, když děláš nebo se připravuješ na roli někoho konkrétního, kdo ještě žije, nebo někoho, kdo je tady úplně vymyšlený, můžeš si to smyslet sám? Já myslím, že ne, nebo pro mě aspoň nebyl, protože stejně ty okolnosti jsou nějaké, jak jsme se o tom bavili, mm-hmm. ten scénář nabízí nějaký výklad té postavy. A jakkoliv jsem se s tím Romanem Málkem seznámil a mluvili jsme spolu a mohl jsem jako si vzít ho jako předobraz, tak jsem vlastně dělal identickou, neidentickou nápodobu jeho samotného, ale zkrátka unikátní figuru, která byla na základě toho scénáře. No. Takže vlastně nebyla to nápodoba a i jsme se tomu chtěli vlastně trochu vyhnout, aby to byly nějaké nápodoby reálných lidí. Takže pro mě vlastně v tom rozdíl moc není. Vycházím vždycky jako ze základní materie z toho textu, z toho scénáře. Ale ještě mi to nedá, promiň, musím se tě zeptat na seriál Ulice, kde jste opět s tím Martinem Fingrem. Ano. A ty si tam najednou z ničeho nic jako podruhé. To znamená, že ty jsi tam před lety hrál úplně jinou roli než teď. Mm-hmm. Jak je to možné? No, evidentně to možné je, což je podstatné, že jo. Já jsem se tam ale předtím objevoval poměrně sporadicky jako takový právník v případech, kdy bylo nutné přivést někoho moudrého, kdo poradí těm lidem v obtížných svízelných situacích, takže to byla taková figura, která se objevovala jednou za čtvrt roku třeba. V tuhle chvíli ten Zubař, což je k mému potěšení i mých bratrů a tatínka, tak ten je tam teďka, otravuje téměř furt, takže to je i z hlediska jako nasazení a četnosti toho objevování se tam jako trochu jiný případ. Vidíš, já jsem si myslela, že to je možná jenom v Dallasu, kde taky zemřel ten jeden hlavní představitel, pak to bylo divákům líto a pak se tam zase zjevil ve sprše a řekl se, že se mu to zdálo. Tak ano, tady se právník usnul a probudil se jako Zubař. Jako Zubař. Všechno je možné. On je své vlastní dvojče. Pojďme tedy k tomu divadlu, protože ty už jsi zmínil, že vlastně celá ta parta, to jádro z těch 90., které teď jako dobře známe, tak vás můžeme vidět v Činoherním klubu, protože zkoušíte Macbetha. Zatím ještě ne vidět, to teda, kdyby někdo přišel na zkoušku, ale koncem března bude mít premiéru Shakespeareův Macbeth v takové poměrně, řekněme, výrazné úpravě Ondřeje Sokola a v jeho režii a objevuje se tam velká část té party z 90., protože tam Krištof Bartoš, ten, který tam hraje, Martin Finger hraje titulní roli, jsem tam já, hraje tam Viktor Zavadil, který hraje jednoho z těch podezřelých těch toho Chodounského, takže vlastně, kdo má rád 90., přijde na Macbetha, páč tam hodně vraždí a je nás tam hodně z 90. Ale já si říkám, že Činoherní klub dovoluje takové to hodně civilní herectví, samozřejmě, protože to je malé divadlo poměrně, takže vám člověk vidí hodně do kuchyně. Půjde to i v tom Macbethovi? Nebo jak to Ondřej Sokol vidí? No musí to jít, protože tomu prostoru sluší nějaký způsob hraní. No je to taková klasika hodně veliká. Já myslím, že on se právě chce pokusit udělat tuhle tu věc, která je vždycky proslulá tím, že to je velké divadlo, velkých gest a na velké jeviště udělat ho v tom malém širokouhlém činoheráku s takovým způsobem hraní, které je tam doma. Tak snad s tím uspějem. Já doufám, že jo. Ostatně tam je tu brácha, že jo, který samozřejmě nás bude podle mě držet, protože to je náš herecký kouč, my se na něj spoleháme v každém případě ve všech inscenacích, takže doufám, že i tady v Macbethovi, kde hraje lékaře a tuhle si stěžoval, že v první polovině nemá žádnou větu, tak doufám, že mu nějaké přibudou že opět bude pilířem téhleté další inscenace. Je pravda, že v Činoherním klubu to jde. I samozřejmě o tobě jsem se bavila s mým bratrem, protože s tebou zkoušel představení, které už má po premiéře. Linda Vista se jmenuje, je skvělé, musím taky doporučit všem našim posluchačům. A ty jsi tam dokonce dostal jednu připomínku, že prý hraješ jako Michal Dlouhý. Tak prosím tě, vysvětli nám to. Co tím režisér myslel? Řekněme, že to nebyla úplně pozitivní poznámka a navzdory tomu, že Míšu samozřejmě všichni milujeme, tak to myslel Ondřej tak, abych trošku ubral, protože když mluvíme o nějaké tradici způsobu herectví v Činoherním klubu, tak jeden z těch, kdo ho vytrvale narušovali a stále narušují, byl právě Míša Dlouhý, který tím intenzivním, energickým a neutuchajícím hraním právě vždycky byl lehonce výraznější než jeho kolegové a to mě asi Ondřej chtěl naznačit, abych
Alinkou Bral. Samozřejmě i zdravíme Michala Dlouhého, pokud nás zrovna poslouchá, i mého bratra a všechny tvé kolegy. Máme před sebou ale poslední vstup, tak se tě zeptám na tvoji rodinu, na tvoji paní. Nechci říkat paní mámu, ale není to tvoje žena pořád, nebo už jste se vzali? Ještě jste se nevzali, tak s tvojí paní mámu, Báru Lukešovou. Je to také herečka, vy spolu teď hrajete v představení, ne? Která se jmenuje Scény z manželského života. No, tam hraje právě už dříve jmenovaný Míša Dlouhý, takže kdo je milovník jeho způsobu hraní, tak se může přijít podívat na Scény z manželského života, tam hraju s Míšou Badinkovou a my vlastně s Bárou tam s nima hrajeme jen takovou úvodní sekvenci, kdy tenhle ten manželský pár je na návštěvě u jiného manželského páru a vidí tu destrukci toho, jak to může vypadat, protože my s Bárou hrajeme takový manželský pár, který je v totálním rozvalu, takže vlastně se jedná o takovou jako partnerskou terapii, vždycky, když to hrajeme, tak se svobodně a za peníze hádáme na jevišti, což je skvělý. To je skvělý. Je to vaše první setkání na jevišti? Ne, hráli jsme ještě spolu v Králi Lírovi, taky manželský pár a taky to nebylo v úplné harmonii, takže my jsme dostali zatím jenom dva společné herecké úkoly a vždycky to bylo takhle, že to jako není v úplném ladu. Aspoň hezký, že máte doma klid. Já se přiznám, že jsem poměrně nedávno viděla film Abstinent a tam jsem zaregistrovala ještě jednoho Friedricha. Aha. A to je tvůj syn Šimon. Ano. On se věnuje herectví? Ne, podle mě studuje FAMU. Ano, studuje režii, ale vlastně jako několikrát si zahrál v takových těch seriálech, který tak různě běží, jak je potřeba, tam spousta lidí, takže i on se několikrát objevil před kamerou a zjistil, že toho úplně nenaplňuje k naší radosti a že bude šťastnější teda na druhé straně té kamery na té režisérské židličce, takže teda doufám, že to dopadne dobře, teď je ve druháku na FAMU a myslím, že ho to zatím těší, takže nebudeme mít naštěstí dalšího herce, zatím teda. Už tě oslovil, aby si mu něco hrál, aby si mu pomohl v nějakých cvičeních. Já jsem mu hrál už v ročníkovém filmu, protože si obsadil mého tátu, který je neherec a zjistili jsme, že bude dobré, když tam bude mít ten táta někoho k sobě, koho zná, takže jsme s Matějem Hátkem spolu tam hráli ty další dvě postavy, aby tatínek měl klid, že tam má někoho, jako, ke komu má důvěru. A, takže byl takový rodinný film to byl. A maminku neobsadil. Maminku zatím ne. Zatím neudělala konkurs, takže jasně. A co tvůj syn Jan? Jenda tam ještě jisté nebezpečí, že by se stal hercem, hrozí, ale my se to snažíme oddalovat ten okamžik, kdyby si řekl, že to je jako skvělá profese, zošklivujeme mu to, co nejvíc to jde, ne intenzivně, ne aby to bylo jako vidět, tak doufáme, že to taky dopadne dobře a že nebude další Friedrich herec. Vasile, probrali jsme všechno. Probrali jsme rádio, probrali jsme divadlo, devadesátky, všechno, i tvoji rodinu. Já ti moc děkuji za to, že jsme tě mohli poznat také trochu jinak, než jako moderátora tady Dvojky. A seš moc hodný, že jsi přišel, že jsi obětoval jednu zkoušku v divadle, protože tam určitě teď běžíš. Všichni na mě čekají, já moc děkuji za pozvání. Měj se hezky, ahoj. Mým dnešním hostem byl herec a moderátor Vasil Friedrich. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.